Tak jak ji představit tak, abych nic neprozradila? Já tady mám svého osobního kouče, pana Kluse, a on vlastně už jak tím, že byl v tom prvním dílu, tak mi právě dává hodně inspirace třeba, jak močit za kamerou. To je, jako by to mě naučil nejlíp on. No tak ale... Pojď sem. Dobrý den. Dobrý den. On je můj tiskový. Dobrý den. Oh, on je můj tiskový mluvčí a představí moji roli, protože určitě četl scénář. Jo? Ano, já jsem nesmírně rád, že můžeme takhle s Verčou se taky potkat při tom natáčení, protože si taky člověk vždycky užije spoustu radosti. A my jsme si právě i s Kamčou říkali, že myslím si, že je ten pravý čas na trojku. Ano, přesně. Že ta dvojka není taková zatečkovaná. Přesně, ano. Já myslím, že by mohla být o nás, protože Karaba už není nejmladší. No jako já bych se možná nebránila případně i čtyřce, ale nejradši bych zůstala u té trojky. Tak ona, je můj otec. To nemůže. No a to je jenom pohádka malička. Tam se může. Tak a já si myslím, že teď je ten pravý čas, aby holky řekly taky něco málo o mně a já při své skromnosti vás tady na to nechám. Já si myslím, že je hezký, aby se taky dozvěděli lidi něco o mně od holek. Mhm. Oj, oj, oj! Jsi taky ráda, že je pryč? Jo, strašně. To prostě nejde fakt, jako. Občas jeho moc. Ten Tomáš prostě, jeho moc a prostě... Já mám obrovskou moc. A je tady zas. Jeho moc. Jeho moc je prostě moc velká. To... Chce to trojku. Chce to trojku. Ale holky, zasloužte si korunu. Hoď si korunou, to se říká. Když nevíš, hoď si korunou. Takže my, když nevíme, tak házíme Tomášovou korunou. A Tomáš přiběhne a něco udělá. A tady on má v hlavě takový zvláštní právě věci, tady můžete vidět. Ano, to jsou prostě kočičky, to jsou kočky, a tady jsou taky kočky. No. Kát. Jsou to tak. Kolik máte materiálu? A už jsi se to představovala? Ne, já jsem ještě tak nezačala. Já ti nechám ještě, počkej, já ti dám, tady máš. Děkuji. Tak? Ježiš, to je krásný, jak to tady všechno spolupracuje. Chápete, jak všichni spolupracují spolu? Můžeme? To je krásný, ano. Ty můžu takhle ještě ze spodu vlát. Je, děkuju, dobře. Takže, královna Julie. Já jsem z toho nesla. Královna Julie je nová postava.